Zástupcem vrchnosti v obci byl ve středověku rychtář. Pečoval o pořádek v obci, předsedal obecnímu soudu a dohlížel na výkon panských robot a plnění podanských povinností. Na ploše současného parku u hasičské zbrojnice se nacházel od 16. století areál vřesinského fojtství. Vstup do areálu byl pravděpodobně ze současné ulice Selská. Později byl tento areál kompletně zbourán a přestavěn. V areálu bývalého fojtství byla později postavena hospoda u Fridoše a statek rodiny Rosypalových. Oba objekty byly po druhé světové válce zbourané. Července 27. 1947 byl slavnostně položen základní kámen k výstavbě hasičské zbrojnice, který pocházel z památníku odboje Slezského lidu na Ostré Hůrce. Nedostatek finančních prostředků zapříčinil stagnaci výstavby. 5. dubna 1955 bylo hasičům předáno nové požární vozidlo Tatra 805. V roce 1955 byla dokončena vnitřní úprava hasičské zbrojnice, včetně bytu a potřebných místností pro místní národní výbor. Při místním národním výboru byl zřízen matriční obvod pro obec a zároveň byla vybavena oddací místnost. V budově rovněž zahájil činnost poštovní úřad a také místní lidová knihovna dostala svou místnost.
Já cítím stále teplou náruč tvou, co chrání dítě mocí tajemnou. To každý syn zná, nejsem jediný. Když hladila jsi mě slůvkem usínej. Každej kluk má dětský svět svých snů. Když staví si hrad z kostek příštích dnů. Co na tom, že pak léta zboří chrám? Vždyť správnou cestu najde člověk sám. O mámo, létaj dolů, tvář ti zdobí vrásky jedna za druhou. Za tvou lásku chci ti svoje díky vzdát. A těm dalším květy tvého dobra dát. O mámo, chci ti díky vzdát. Chci ti díky vzdát.
části. Za přední deskou se nachází nejdůležitější část, a to část s nožem. Nůž je vyroben z čisté chirurgické oceli. Ukážu vám na mrkvi, jak to přeseká. Vybrala jsem schválně mrkev, protože patří mezi nejtvrdší zeleninu. Takže můžete vidět opravdu, že se jedná o čistě mechanický nástroj, žádné zarážky, západky, žádná elektronika, vůbec nic. Já gilotinu připravím před vašimi zraky. Pana Radka pod gilotinou, si to dobře pamatuje, vaše jméno, pan Radek, je to tak? Ano. Tak, já ukážu, jak gilotina seká. Takže mrkev do horního otvoru i dolního. Nahoru před vašimi zraky. Pane Radku, vložte ruku do horního otvoru. Ale poprosím, hodinky si sundejte. Hodinky. Když nepočítám do tří, tak prostě přijde ten okamžik, ať víte. Ano, jste připraven. Jdeme na to. Jedna? Dvě? No, ale já si myslím, že to nemůžeme tak uspěchat. Mě by zajímalo, jaké máte pocity. Jak se cítíte? Moc krve, to je malé. Tak to pak budeme muset nějak nahradit. Dobře, takže pane Radku, jdeme na to. Tak jedem na to. Počítám, ať se to nezdržuje. Jedna, dvě a jedna jsou. Je, prosím vás, jste pojištěný? Máte pojistku? Pánovi, co se dělá na vašem místě, že prý, když se ta ruka tam více vloží, že se dostane více peněz. Tak nevím, jestli, jakou máte pojistku? Po zápěstí stačí? Stačí. Stačí, stačí. Stačí. Dobře, takže stačí, takže jdeme na to. A možná vás uklidní ti, co trošku mají obavy, že useknutá ruka při rychlém lékařském zásahu se dá přišít. A já tady mám domluvené ledy, dva sáčky, tak jak to má být. A možná, že je tady i nějaký zdravotník nebo lékař. Přímo paní doktorka, říkám to správně, že? Dva sáčky, ledy. Tak vidíte, můžeme si odechnout. Je tady lékařka, takže klidně směle do toho. Ale děti, ano, zavřít očka. Tak, ale i ostatní. Takže pane Radku, ano? Připraven. Takže jdeme na to. Raz, dva,